Hej, můžu být na chvilku upřímnej. Je tolik malých tvůrců, kteří jedou naplno. Stříhají den co den, noc co noc, na rozbitých telefonech, na pomalých počítačích a s blbým mikrofonem. Ale mají jeden velký sen, že jednou budou velcí youtubers. Ale víš co? Ať je to video sebe víc dobrý, tak třeba nemá zhlídnutí. A většinu lidí, většinu malých tvůrců to odradí. Kámo, když narazíš na video malého tvůrce, dej mu aspoň like, nebo pokud můžeš i odběr. Vůbec nemáš tušení, jak moc to pro něj znamená. Tolik malých tvůrců to vzdá. A ne proto, že by nebyli dobří, ale protože nikoho nezajímali. A všem malým tvůrcům, co tohle slyší, použijte tenhle zvuk. Pomozme si navzájem dostat se na tisíce odběratelů, protože vy si to zasloužíte. Zasloužíte si tu šanci být velcí youtubeři.